První holení. Pokud bylo něco, co si Samuel opravdu moc přál, pak to bylo být dospělým. Zdálo se, že čas běžel pomalu. Kdy bude moci řídit auto? Kdy bude moci mít svůj řidičský průkaz? Bylo spousta věcí, které chtěl dělat, ale nemohl, protože byl moc malý. Rád by odcházel a vracel se, kdy chtěl. Rád by šel do postele tehdy, kdy si sám myslel, že je to pro něj nejlepší. Ale vždycky slyšel to samé. Jsi ještě moc malý, abys tohle dělal. Samuel si pomyslel. No, kdy už vyrostu? Jednoho dne si Samuel představoval, jak se bude holit a zeptal se svého otce. Tati, rád bych se naučil, jak se mám oholit. A proč, Samueli? No, až budu dospělý, aspoň bych to už uměl. Všechno má svůj čas. Není to zrovna dobrý nápad učit se to teď. Máš jemnou pleť, mohl by se poranit. Je to nebezpečné. A fakt nechápu, proč se nemůžu oholit. Zapomeň na to, v dospělosti se nejspíš budeš holit každý den. Ale Samuel na to nezapomněl. Jednoho dne přišel do koupelny, zamknul dveře a prohlížel si tatínkův holicí strojek, pěnu na holení a pleťovou vodu. Za chvilku byl jeho obličej pěnou celý pokrytý. Bylo to skvělé, nádherný pocit. Jak rád by teď zavolal své kamarády, aby to viděli. Opatrně uchopil holicí strojek a nechal sklouznout čepel po svém obličeji. Ale najednou... Jauajs! Čepel sjela přes malinký uhřík a po obličeji mu začaly stékat červené krůpěje krve. Samuel znervózněl. Zdálo se, že omdlí. Upustil holicí strojek do umyvadla, vzal si ručník a zkoušel krvácení zastavit. Ručník ušpinil, ale krev stále tekla. Začínal mít strach. Co pak to nepřestane nikdy krvácet? Otevřel dveře z koupelny, vyběhl ven a volal na otce. Tati! Tati! Co se stalo? Máš obličej od krve? Co se děje? Pak otec uviděl ušpiněný ručník a všechno pochopil. Pokoušel se zbýt dospělým dříve, než nadešel tvůj čas. No tak pojď, ošetříme to. Samuel musel nosit na obličeji náplast asi 2 nebo 3 dny, než se mu ranka úplně zahojila. Pokaždé, když se podíval do zrcadla, viděl, jaký to byl hloupý nápad a že měl jeho otec pravdu. Všechno má svůj čas.